dneska. Chci vám popřát hodně štěstí do nadcházejících zápasů. Věřím, že velkou překážku v podobě plusu jste už pěšně překonali minulý týden. A tenhle víkend si nenecháte vzít domácí zápasy. Doufám, že se i vrátíte na pátý zápas do Ostravy a hlavně, že postoupíte i do první ligy. Budu sledovat video online, jestli teda pojede dobře pěstí. Ať se daří, ať přijde plná hala fanoušků a držte se. Ahoj.